Kanbana. Ještě radši, já jsem nechtěla vymýšlet. Ježíš, oni normálně toho Edinka úplně tady trancujou. Edy, nedej se. No, já jsem z něho úplně hotová. Teď oni prostě mu nedají pokoj. Babiška ready. Eliska a Evitka, že? Červená, žlutá. Oni takhle koušou za krk. No to teda, ale. Nenech si to. Na Evu taky včera. Jo, jako na hatí na klupatý, jo. Takhle přesně za krk kousání a mě převrátili. A...